Máme tady naše ultralehké vybavení na Pacific Crest Trail, na který se chystáme. A jak můžete na mě vidět, je to hodně náročná příprava, pro který jste 14 dní před startem naprosto vyřízený. A ještě pořád nevíte, jestli vlastně všechno to úsilí, které jste do toho vložili, tak jestli se vám to ve finále vyplatí nebo ne. Ale my doufáme, že jo, a že to nepřijde na zmar. A i kdyby to vlastně nesplnilo naše očekávání, tak to bude určitě zkušenost, ať už pozitivní nebo negativní. Máme tady sekci Lenka a sekci Tomáš a jedná se o úplně paralelní věci, akorát jednou v dámském a jednou v pánském provedení. Tak a pak tady máme společný část. Tak, no a jakož tady trošku fouká vítr. A nám to trošku odlítává. Tak začneme od baťohu a budeme to postupně skládat. Takže baťoh, jestli všichni znáte, to je Exos 38. Váží 1,20 kg. Nám se líbí, že má vzdušný záda, což si myslím, že na komfortu přidá. Dobře se nosí, aspoň mě. Nevadí mi ani bederák, prostě nebolí mě nic, takže poskoušený baťoh. Může být lehčí, ale prostě tady na to už jsme se zvykli a to je dneska. Říkám to říká. Tak, co se týká spacáku, tak máme spacák od Cumulusu. Je to respektive jenom quilt, což znamená deka. Výhoda toho je, že je to lehčí. Člověk, když spí třeba na boku, tak to neřeší, protože takhle ze spoda tady je jako karimatka. Takže prostě super na spaní. Je to tak do minus 2-3 stupňů. Má to hydrofobní úpravu, to znamená, že vlastně nevadí tomu voda. Tak, začneme balit. Na balení používáme City Summit Ultrasil Nano, tady to je 20 litrový. Obecně na PCT docela se vyplatí, kdybyste tam jeli, tak si kupte rovnou vlastně vachy od Zipeku. To jsou vachy, které jsou z Cubenu, ten je lehčí a hlavně je i dobře opravatelný, takže lepší. Takže to, rovnou to budeme balit. No, co se týká váhy, tak vlastně ten spacák, my jsme se trošku nechali upravovat, že tam je jiná látka, je tam Pertex GL a je to krásná váha, asi 540 gramů nebo 550. Vlastně tady různě uvidíte už na videu, budou i váhy a přesně, co to je za věci. Tak, vedeme. No, co se týká ještě baťohu, tak máme váštěnku. To je od Jurka. Je to ze Silnolonu. Vlastně, to je v pohodě váštěnka. Není to nic prostě speciálního. Zase můžete mít prostě váštěnky klidně z Cubenu, ale ta už prostě stojí třeba 1000 korun, 1500. Takže budeme balit postupně. Tak, co se týká čepice, tak na hlavu máme klobouk. Ten je super od Sunnyhead, Sunny Days, tak ten má vlastně takhle pěkně zezadu. Pokud víc fouká nebo do zimy, tak máme vlastně od Montainu z Wolftu čepici. Ta má výhodu, že to je Pertex Quantum, takže je neprofukavá, takže dobrý. A hře, i když je mokrá, což člověk, když je línej, tak si třeba ještě nedá prostě, nedá si neprofukavou bundu a ta hlava mu zvlhne. Tak. Většinu času na sobě máme neprofukavou bundu od OMM. Super věc, prostě 450 gramů, funguje perfektně. Tak. Co tady máme? Máme dvě trička, krátký. Já vždycky takhle rozbalím. Je to Icebreaker Merino. My jsme si teda oblíbili firmu Icebreaker, ale jsou tady i jiné firmy, jako Raab třeba a i další nějaký, takže určitě, ale Merino je rozhodně lepší. Tak, tady mám kraťasy, zase Montainy, vyhovuju mi, že má velký kapsy, můžete si tam dát mobil, nevypadnou vám prostě, nevypadne vám, má to tady zip, takže se to dá prostě super zamknout. Tak, pak tady máme tady ponožky, zase Icebreaker, dvoje teplejší, jedny
vlastně tenčí. Druhý je, že oni mají takové odvětrávání, takže super. Tak. A tady mají chytávku. Máme Gore-Tex svý ponožky. Takže vlastně to si dáte, teda respektive jsou ty návleky na ponožky, takže když máte mokrý boty, vezmete si a neřešíte. Takže pak je ta výhoda, že nemusíte mít Gore-Texový boty. Takže my jsme si oblíbili Speedcrossy, ale to jsou nový vlastně Speedcrossy 4. Ty se nám zdají lepší, nemám jich ještě tolik nachozeno, ale zdají se nám lepší, že mají víc místa vlastně na nohy. Tak, co jdeme dál? Tak. Teď máme teplejší vrstvu, to vlastně, když opravdu je hůř, tak máme zase volnou tejnu. To ukážu. Má výhodu, že tady jsou takovýhle, nevím, jestli to je vidět, ale tady vlastně jsou taky drážky a ono to víc drží vzduch. Jo, lehká věc, je to s kapucou, prostě 180 gramů, super. Tak. Pak, co se týká vlastně na spaní, podlíkačky, icebreaker zase, já budu se opakovat, mám dobrou zkušenost, tak proč to měnit, a tričko s dlouhým rukávem. No, potom, když už by opravdu bylo větší zima, nebo i na spaní, tak rukavice, Mountain, zase je to Primalov, takže hřeje to, lehký to je, dotykový body vlastně na ovládání telefonu, takže je super. No, pak tady máme takovou luxusní záležitost, 90 gramovou kraťasy. Hodí se to vlastně třeba i na spaní, nebo když si budete prát věci, tak se v tom dá chodit, a nebo když je velký vedro, tak prostě aj se použít. Ale je to taková věc, která je jako už jako zbytečná. Tak, co se dostaneme tady? Tak, mokrá zóna, tak, bunda, tak, rap, flashpoint, vlastně to je bunda, která vlastně se objevila před mnoha lety. Já mám ještě verzi vlastně ze starší membrány, která měla paradoxně lepší prodyšnost 40 000, teď už se dělá z Pertexu a tam má vlastně prodyšnost 25 000, takže tohle to by mělo být. Lepší pak. Tady mám vlastní modifikaci kalhot. To jsou vlastně kalhoty od Highpointu, Runner, kde mě úplně vytáčely strašně těžký zipy, které tady byly. A já jsem si to upravil, ty kalhoty mají vlastně 99 gramů, takže super. Takže ta bunda Flashpoint, jak jsem říkal, tak ta má 177 gramů. Tak. Potom tady máme vlastně rukavice, když prší, tak to je zase od Outdoor Research. A ty jsou z Pertexu, takže nepromokavý, super je. No, pak tady máme samozřejmě brýle. Tak, prostě. Osvědčili se nám polarizovaný. Každopádně každý má věci, co má rád. Tak, z těch dalších věcí, co tady máme. Samozřejmě. Karimatka, je to Neoair. Prostě výhoda je toho, že můžete spát jako na různých kamení a prostě je to pohodlný. Ručník. Čelovka, co to je vlastně od Peclu, říká. Tak, pak tady máme nesmeky, Nortec, myslím si, že se jmenujou, 180 gramů, něco takového, vyzkoušený, funguje to, je to dobrý, je to lehký. Tak, ještě k tomu teplu, máme oba dva, tak máme od Mountain Hardware, tak máme bundu Ghost Whisper, 200 gramů, jo, mohla by být jakoby teplejší, ale jako poměr váhy výhřevnosti je to asi to nejlepší, co jsme narazili. My se dost hejbeme, takže prostě v té kombinaci právě s tou fliskou jsme zvolili radši víc vrstev, než třeba takhle teplou bundu, protože to se člověk rozejde, mu vedro, musí to sundat a pak zase nemá, takže tohoto jsme zkoušeli. Tak, potom každý máme taky jako luxusní věc, každý máme kus Tyvecu. To máme vlastně různě na sezení a taky třeba, když si chceme někde lehnout prostě jenom přes den, tak si to natáhneme, dáme si na to vlastně tu karimatku, která je nafukovačka, takže prostě člověk musí být citlivější. Vůlky, vlastně klasika, Ficán, pro co jsme
si tam dali takový jiný hroty. A jsou to hroty k Everestu, lukám, že by mohly být vydržet, tak uvidíme. Většinou vlastně ty plastový se potom zvládnou, ty hroty. Tak, dnešní, tak asi spousta lidí zná. Je to Eurosherm, nebo jak se to vyslovuje, německá firma. A ten deštník váží přes 200 gramů a má vlastně úpravu, která odráží slunce, takže dopouště super. Tak, to jsou další věci. Stan, to vám tady ukážeme, potom nějaký obrázek, to je stan od Zipeku, duplex, 650 gramů, super věc pro dva, je to právě sloupivěn, ten se dobře opravuje, je na to taková vlastně speciální páska, zalepí se to, drží to. Solární nabíječka, 5W, v loni jsme si ho zkoušeli, jo, době 20% mobilu za hodinu, takže super věc. Funguje i vlastně na odražní světlo, takže když třeba procházíte stínem, tak se nevypne nabíjení, takže dobrý. Tak, kolíky ke stanu. Tak. Vezmeme si 10 kolíků titanových, každý váží 5,5 gramů. Tak nikoliv dobrou zkušenost. Tak, na čištění vody. Používáme Steripen Freedom, ten má výhodu, že se nabíjí přes USB, takže nemusíte řešit baterky. Pak tady máme nabírání vody, protože občas se tam někde mění vody, tak je potřeba krabida. A udělal jsem si tady takový prefiltr, který vlastně tady se akuje voda a on protýká přes tenhle ten filtr, který má 40 mikron, tak to odchytne ty největší hnusy. Tak, potom tady máme takový nějaký prostě opravný set. Vítá to tady. Tak. Tam mám prostě různý jaký ty pásky, je tam prostě nějaký šití, prostě. Tak, Moskytiera, sítu sami 11 gramů, no, komáry perfektní. Tak, svíka, tady máme lékárničku, takže klasický věci, to asi nemusíme zmiňovat. Pak, vlastně, akumulátor, nabíječka, do Ameriky jsem si pořídil rovnou nabíjí dvě, takže se nabíjet vlastně akumulátor a mobil. Tak, dva kabely. Jeden vlastně rovnou dlouhý od nabíječky, takže člověk to má na baťohu a nabíjí si vlastně v kapse si nabíjí rovnou mobil, takže zase nemusíte jít přes akumulátor. Pecky, špunty do uší, super, kdybyste někde spali, někde ještě někdo chrápe do letadla. A druhý náhradní vlastně kabel. Tak. Potom vlastně nůž, ten se nám líbí, osvědčil se, má i kliště, je to Leatherman PS4. Tak, vaření. Co tady máme? Naše podomácky udělená titanová pokrička, 2 gramy. Tady máme vychytávku, když si budeme náhodou chtít dělat kafe, tak tady máme pár gramový takhle kalíšek na kafe. Tak. Co se týká, uděláme reklamu trošku taky něco z Česka, že máme, tak je to Wall Upforming titanový hrneček, už máme roky, perfektně, vysvědčilo se to. Žíce, co se týká, tak to je Sea to Summit. No a pro letošní rok vlastně tady máme takový mega velký vařič. Jo, takže kdybyste si mysleli, že máte ještě jako je tady nám ta vařič. Takže takhle je pěkný vařič. Už jsem ho testoval jako lehce doma. Jo, má to prostě 20 gramů. Mohlo by to fungovat. My stejně na tom titanu vaříme s malým plamenem, takže vlastně vypadá to, že bychom s ním mohli být spokojení. Uvidíme. Tak, co se týká další věcí, už to je rychlý. Tady máme titanový závětří, to je to samý plech jako tohleto. Má to taky prostě 15 gramů. Tak, potom vlastně naše peněženky, oba dva máme stejný. Jenom jiná barva, je to od Zipeku, je to hodně odolný materiál, vodotěsnej, takže super. Tak, pak tady máme takhle každý dva vaky, dva typu su. Oni všichni říkají, že jsou 2 litry, ve skutečnosti ty 2 litry jsou tady, ale dáte tam ve skutečnosti 2,5 litru, takže tady každý vaky může mít 5 litrů vody. Tak, a co tady nemáme, tak máme ještě Nalgenu lahev, kterou používáme vlastně na hlavně na čištění. Tak. No a když to jako vezmu ještě dál, tak co tady máme jinýho, tak máme foťák tady, tu máme rok a půl,
Je to Canon G9X. Je vlastně jako hodně lehký, má to vlastně jednopalcový senzor, jsme spokojeni. Tak, a teď nám tady Lenička řekne něco těm dámským věcem, co tady má. Co tady má navíc. Maximálně má tady, tady má podprsenku a kalhotky. A jinak zbytek je vlastně stejný. No, takže vlastně tohle tady takhle máme a tam to tam vyjde.